skupině dokázal Petr Mokroš zabránit několika tutovkám hostů. Tak Petře, jak byste vlastně vnímal ten zápas sám, protože ten první poločas byl z vaší strany velmi povedený, ale pak přišel takový útlum. Já si myslím, že to byl odlišný jak první, tak druhý poločas. Nám se v prvním poločase dařilo střelecky a i v obraně jsme makali a zbytek jsem pochytal nebo jsem se snažil a druhý poločas byl úplně naopak. Vlastně my jsme nemohli dát gól a střelecky se dařilo pozdní. Co říkáte k těm 7-metrovým hodům, protože to je asi docela rarita, že se nikdo z Plzně neprosadil. To je hodně rarita a jsem rád, že už jsme to konečně prolomili, protože vlastně myslím, že pokaždé jsme prohráli, když jsme hráli na sedmičný z Plzní, takže jsem rád, že jsme to už prolomili a vyhráli jsme. Jak vám osobně v těchto momentech pomáhá Martin Galia? Hrozně, protože mě uklidňuje, říká mi, ať jsem v klidu, ať se vůbec nezajímám o nic, jenom na sebe a to mi hodně pomáhá. Gratuluji. Děkuji moc.